malou firmu a k tomu, co to je malá firma, se ještě dostaneme. Tenhle webinář se koná v rámci týdne, velkého týdne malých firm. Vyvrcholí to festivalem teď ve čtvrtek, na kterém budu a na kterém mám i osobní konzultace, takže případně je tam asi, myslím, ještě možnost se přihlásit, myslím, že tam jeden nebo dva sloty jsou. Tak. Já mám připravenou krátkou prezentaci. Máme na sebe zhruba 2 hodiny. Nemusíme je využít všechny, nemusíme je využít kompletně. Ta prezentace je tady spíš kvůli tomu, aby ty z vás, které zajímá, jak mají pracovat se svojí značkou v malé firmě, abyste se zorientovali, co všechno vlastně ta značka je a co všechno můžete a nemusíte dělat. Je to spíše takové hrací pole pro otázky a odpovědi, to znamená, rád bych nechal větší prostor toho dnešního času úplně klasickým dotazům. Nebojte se, prosím, po té prezentaci zeptat na cokoliv, i když to tam zaznělo, můžeme to brát jako takovou skupinovou konzultaci v podstatě. Jo? Tak asi pojďme na to. Já jsem zakladatel studia Kontra, jmenuji se Adam Ondráček, pro ty z vás to mě neznají, a v Kontra děláme pár věcí. My se vlastně specializujeme na to, že se snažíme firmám a organizacím pomáhat na začátku v době, kdy potřebují tu strategickou pomoc. To znamená, designujeme značky, děláme marketingové plánování, včetně marketingových strategií, media plánů a tak dále. Máme i takový program, který se jmenuje Brand Coaching, což je program, který je založený na pravidelném měsíčním fee, není to projektová spolupráce. A ten brand coaching je napůl vzdělávací, napůl takový seberozvojový, v podstatě v něm děláme to, že s nějakým juniornějším marketérem v menší střední firmě jedeme 12 měsíců na většinou 2 setkání za měsíc a postupně s ním tvoříme buď marketingovou strategii nebo značku, ale je to tak, že větší část té práce vlastně dělá on nebo ona a my ho v tom vedeme. No a v neposlední řadě, krom těch strategických věcí, tak realizujeme některé kampaně, ale jsou to jenom ty kampaně, které jsou v oblasti klimatu a změny udržitelnosti, protože k tomu máme nějaký historický background, protože jsme se tomu v týmu věnovali. Kdo vlastně jsou? Ty naši klienti, tady je nějaký výčet. Nemyslete si, že všechny ty loga jsme dělali my, to by nám nedělalo úplně v některých případech dobrou reklamu. Ono poměrně často se stává i, že ty klienti, vlastně drtivá část klientů k nám přichází tím, že už nějaké logo mají a potřebují spravit, co napáchali, takže to pak spravujeme v delší dobu. Ale jak vidíte, tak pracujeme od velkých firm po malé firmy, od organizací, neziskovky a tak dále. Je nás 9, já jsem v Kontra strateg, vedle mě je tady pak art direktorka Markéta Steinert, Eva Poštulková jako designérka, webdesignérka. Už téměř rok je v naší skupině i Jakub Kontra, což není náhoda, on se fakt jmenuje Kontra, ale prostě potkali jsme se před těma rokama náhodou na LinkedInu, kde on mi napsal, já jsem Kontra, vy jste taky Kontra, haha, vtipný. A před rokem jsme si řekli, že nechceme být jako ostatní designéři a nadávat na AI, že nám vezme práci, ale spíš se řídit tím, že nám práci vezme člověk, co AI používá. Takže chceme být tím člověkem a máme vlastně nějak jako vlastní hlavu, která se tomu věnuje, podobě Jakuba a snaží se na těch našich projektech vždycky umělou inteligenci aplikovat. Máme v týmu i třeba psycholožku Nicole Frolovou, to je asi poměrně specifický, hodně studií, tak jak je znáte, tak se bude točit především okolo designu, u nás se točí v první řadě okolo analýzy a strategie. Olga Tesiliuk je motion designérka, Nikola Adamovská u nás působí jako analytička, většinou zvlášť na těch projektech, které se týkají nějakého veřejného sektoru. Děláme vlastní videa a v neposlední řadě v našich řadách působí Marty Palounek jako media planner. Právě většinou pro ty strategie nebo
nebo pro ty komunikační kampaně v oblasti klimatu. Tolik o nás a teď k tomu tématu. Jo. Kdybyste něčemu nerozuměli, tak když skočte do řeči, já vás nevidím, jestli jako sleduju teď jako prezentaci, ale kdybyste něčemu nerozuměli, tak mi skočte do řeči. Jak velkou značku potřebuje malá firma? Máme tady pár vysvětlivek. V první řadě, co to je značka, a v druhé řadě, co to je malá firma. Jo. Tak začneme nějakou definicí té malé firmy. To, o čem se bavíme v rámci velkého týdne malých firm, to, co je i typická firma, kterou uvidíte na té mapě toho velkého týdne malých firm, tak není inovativní startup, který si teprve vytváří nějaký, někdo přišel, to vypadá. Dobrý den, Petro. Tak, pokračujeme dál. Jo, dobrý. Dobrý den, Petro. Tak. A malá firma Pavy teda není nějaký inovativní startup, který si vytváří nový trh. Chci se bavit o příkladu firmy klasický, která už nějaký existující trh má, buď na něj vstoupila, vstupuje, nebo funguje další dobu. Není to ani firma s nějakou exitovou strategií, to znamená firma, která je od začátku budovaná na prodej. A není to ani živnost v oblasti služeb pro jednoho, dva, tři lidi, protože na všechny tady tři se vztahují asi trošku jiný pravidla než pro klasickou firmu, pro jejich značku. To naopak všechno může být malá firma. A na co jsem myslel při téhle prezentaci těch konzultacích, je, že to může být jak B2B, tak B2C podnikání. Co je zásadní, měla by to být nějakým způsobem škálovatelná firma, to znamená, můžete za stejný čas prodat více služeb či produktů. Jak se říká, podnikání je to teprve v momentě, kdy vyděláváte, když spíte. A ta firma má nějakou dedikovanou kapacitu a rozpočet na marketing. Nemusí být velká, ale má nějakou dedikovanou kapacitu. To znamená, snažil jsem se připravit základní přehled o tom, jak a kdy a nakolik investovat do značky a co jsou nějaký must have a co jsou nice to have pro takovouhle malou firmu. No. Teď ta těžší věc, co to je značka. Já vás tím zkusím provést a zkusíme se ukázat, co jsou takové nějaké jako základy, které asi potřebujeme. To, co se vám může stávat, když budete hovořit se mnou, s jinými marketéry, s agenturami, s freelancery, tak bude to, že asi možná se v jistý moment přestanete chápat, co myslíte kterým pojmem. Ty pojmy často nejsou ustálený, to znamená, pokud někdo vám říká nějaké marketingové pojmy, nebojte se klidně si specifikovat ten pojem, protože tím můžete myslet úplně jinou věc. Často je za značku považovaný marketing a opačně, to znamená, pro dnešní potřeby bych si v tomto s vámi udělal jasno a malinko to rozdělil. To, co vidíte nalevo, je marketing, to znamená značka, komunikuje o svém produktu nebo službách k cílové skupině, aby tím podpořila prodej toho produktu nebo služby. Jo? Napravo vidíte to, co je značka, a značka komunikuje s různými takzvanými stakeholdery. Není na to moc jako hezký český slovo, můžete jim říkat zúčastněné skupiny nebo tak, zúčastněné strany, a jsou to určitě zákazníci, patří tam v podobě těch cílových skupin, ale jsou to i třeba vaši zaměstnanci, jsou to vaši sousedi, se kterými asi chcete mít dobré vztahy, protože když nebudete mít dobré vztahy, tak oni možná dají podnět nějakému regulátorovi, ať už je to jenom to, že z vaší pekárny jim půjde do oken smrad, nebo ať už je to to, že budete vylejvat olej z fabriky k ním na pozemí. Určitě mezi ty stakeholdery patří i třeba spolumajitelé nebo nějaký podílníci, případně akcionáři,
No a v případě malých firm určitě i důležitá část těch stakeholderů jsou dodavatelé, protože velmi často předmětem těch firm bývá výroba z nějakých dodaných surovin a další prodej. Tak. A ten zásadní rozdíl v tom je, že pro marketing se používají marketingové kanály a pro tu značku většinou používáte něco, čemu říkáme touchpointy. To znamená, zatímco ten marketingový kanál vlastně zapínáte, když chcete komunikovat k někomu většinou produktově nebo obchodně, tak ty touchpointy tak nějak jako fungují často sami, dlouhodobě a musí být dobře připravený a právě to většinou definuje designer a strateg při přípravě značky. Jestli se ptáte, jestli se vystačíte jenom s marketingem, to znamená, že se vykašlete na všechny tadyhle ty stakeholdery a budete prostě jenom prodávat k cílové skupině, určitě vystačíte, ale jenom na nějakou chvíli. V dnešní době existuje minimum produktů a služeb, které jsou natolik unikátní, že byste nemuseli se odlišovat od konkurence nebo že by vás konkurence v jistý moment neokopírovala. To znamená, můžete prodávat váš produkt. Pokud ho máte natolik unikátní, že ho žádná jiná konkurence nemá, tak pak opravdu nepotřebujete značku. Ale v ten moment asi vlastně nepotřebujete možná ani ten marketing, tolik, pokud je potom poptávka. Ale pokud váš produkt není nějak identický, pokud je replikovatelný ostatní konkurencí, tak věřte tomu, že dřív nebo později přijde někdo, kdo to bude dělat levnějc, rychlejc, účinnějc. A v ten moment budete vděční za to, že vás právě odlišuje vaše značka. Protože to jsou dvě zásadní funkce značky a to je před těmi stakeholdery se odlišit a být zapamatovatelná. Odlišovat se můžeme různými věcmi od výraznosti té značky až po i vlastně nějakou konzistenci, protože ta konzistence, a to bude asi něco, k čemu vás budu dneska často přesvědčovat, je extrémně důležitá i pro zapamatovatelnost té značky. Rozdíl marketingu je pak takový, že pokud řešíte nějakou svoji potřebu, například chci si koupit mouku, tak máte značky, které si nespomenete, nemáte takzvaně top of mind. Pokud by se vás někdo průzkumu zeptal, vyjmenujte 3 druhy mouky, no 10 druhů mouky, tak vyjmenujete první 3 a na dalších 7 si nespomenete. A to je právě jako ta zapamatovatelnost. To znamená, má smysl do té značky investovat a být konzistentní, aby byla zapamatovatelná. Tak, a teď se asi ptáte, dobře, tak jako možná jsem přesvědčený, že nějakým způsobem mám investovat čas, případně peníze do toho, aby spravoval touchpointy značky. Kolik jich mám teda jako řešit, jo? No, vlastně ta jakoby šalamounská odpověď je tolik, kolik mám finance a čas dovolí, protože vždycky je to vlastně o škále a ten ideální obrázek, který vám budu tady promítat, asi málo která firma vlastně je ochotná naplňovat. Ale rozebereme si to po jednotlivých krocích a jako jednotlivých částech. Tady tohle jsem si půjčil z knížky, myslím, že Martina Neumayera, tady se omlouvám, že to není v češtině, ale jsou to taky příklady touchpointů na příkladu obchodu s čem, online obchod s čem. A vidíte tady různé věci, je to tak jako zajímavé rozdělené na to, že máte nějaký vlastně jako plitký, který jako nejdou moc do hloubky, kde se často replikovat, máte nějaký jako hlubší touchpointy, máte nějaký víc osobní a nějaký víc jako obecný. No tak třeba jakoby přímo, prostě tam vidíte web jako klasický touchpoint, ale vidíte tady třeba, že vzhledem k tomu, že tady tohle ten online obchod prodává nějaký zahraniční čaj, takže třeba tady v těch jako hlubokých a obecných touchpointech založí sbírku na vesnici, odkud má jako dodavatel toho čaje. Jo? Naopak u těch jakoby osobních věcí, který jsou ale zároveň docela jako hluboký, tak třeba ta zakladatelka tady tohoto e-shopu tak začne psát kuchařku, vytvoří průvodce Guatemala, odkud odebírá čaj, nebo bude dokonce vyrábět čokolády a takovýhle věci. Jo? Takový to jako obecnější a
Profláklejší jsou nějaká jako prodejná, social media, e-maily a tak dále. Tohle je příklad, jak vlastně ty jako touchpointy můžou vypadat. No a oni vlastně jako první touchpointy vznikají a ty touchpointy asi si vy dokážete nejlépe představit právě v případě komunikace k těm zákazníkům. A tady tohle to před náma je něco, co vlastně ukazuje velmi zjednodušeně nějaký potenciální touchpointy, když budete komunikovat se zákazníkem. To znamená, nejde jenom o prodej, ale jde o to, jaký zážitek, jaký asociace, jaký emoce si odnáší z kontaktu s vaší značkou. Jak vidíte, je to tady rozdělený vlastně do takových jednoduchých tří fází, před nákupem, během nákupu, po nákupu. A na tomhle si to asi dokážete jako nejlépe představit, protože ty věci, které jsou před nákupem, jsou poměrně jasný. Je to nějaká webová stránka, je to reklama, je to třeba nějaká reference od známého nebo od nějakého influencera. Pak tady máme samozřejmě nějaký nákup, kdy z toho je nějaký zážitek. Taky záleží docela dost na tom, jestli a jak rychle se doručí ten produkt a tak dále. A pak nám vlastně začínají věci, na které se často u malých firm zapomíná, jako je například jako jsou nějaké účtenky, faktury, takovýhle jako jsou nějaký programy věrnosti, jako nějaká zákaznický servis. To je jako příklad třeba takový jako zjednodušený mapy touchpointů. A jak si je zjistit, abyste vůbec si jako zmapovali, co musíte v té značce dělat, tak můžete udělat třeba takto. Tady tomu se říká cesta zákazníka, nebo user journey. Jsou různý formáty, ve kterých se to jako vypracovává. Pravděpodobně každý strateg vám ukáže trošku jako jiný formát. Tady tohle je třeba ten, co používáme my. A tady je udělaný třeba na příkladu nějakého online obchodu, kdy je docela zásadní uvažovat v každé fázi té uživatelské cesty o tom, jaký je cíl toho zákazníka, jaký je cíl váš. Protože oni ne vždycky jsou úplně stejné. Jo? Velmi často on v nějaké fázi zvažování ještě vůbec nechce třeba nakupovat, ale vy chcete prodávat už ten moment. To znamená, nahoře vidíte část, která se typicky vyplňuje z pohledu zákazníka, to znamená, snažíme si říkat, hele, co vlastně, co jemu se chce, jako on třeba v oblasti povědomí, třeba v té fázi povědomí, ještě vůbec nemá žádný cíl, že by chtěl jako nakupovat, jo. On se možná jenom doslechne, on si jenom vzpomene, že je podzim a že by si chtěl koupit nový boty, které se mu minulý rok rozlepily, nebo na jaře rozlepily, ale ještě vlastně neví, jestli chce nakupovat tyhle boty nebo tam ty boty nebo něco jiné. Pro vás typicky v této fázi je to o zvyšování povědomí značky a naopak, čím se pohybujete víc doprostřed, tak je to víc o výkonnostním marketingu. A zase pak se vracíme jakoby k nějaký komunikaci a vlastně k té věrnosti. A spousta značek, spousta malých firem vlastně vůbec nefunguje tady na té fázi toho povědomí. Protože jednoduše na to nemají rozpočty, aby investovali do budování své značky. To znamená, začínají vlastně ten svůj marketing až ve fázi zvažování, to znamená, když ten člověk opravdu googlí zimní boty. Jo? To znamená, nejde rovnou jako za vaší značkou, začne googlit zimní boty například. Tady je naznačeno samozřejmě nějaká jako emoce, která prochází v průběhu. Ona se samozřejmě jako snižuje v průběhu té zákaznické cesty, ale když si vlastně vyplníte ty jednotlivé aktivity, kde můžete zasáhnout toho člověka, co on zrovna dělá, tak vám začnou z toho vypadávat nějaký touchpointy vlastně tady. Jo. To znamená, pokud on nemá žádný cíle, tak uvidí možná reklamu na YouTube, která říká, jestli už má zimní boty. Pak bude asi na Google, pak může vidět vaši značku, tady může zacílit remarketing, protože si vyhledával něco.
a tak dále, a tak dále. Tady na konci typicky bývají nějaké reference, recenze, které vlastně pomáhají zvýšit pak výkon zase těch reklam, které jsou na začátku. Ale to teď jdeme do marketingu a tomu se věnují další dva webináře tento týden. No, to, co je důležité, je, že ve výsledku to není takhle lineární furt, ono se v ideálním případě ten zákazník vrací a nebo minimálně o vaší značce kladně hovoří. To znamená, dobrý nad tím uvažovat jako nad nějakým holistickým odnést a odnést si především a první řadě dobrou zkušenost, která pak jako takhle zacikleně vytváří dál, jak tu, jak jeho ochotu vlastně vaši značku propagovat, tak se s ní zblížit vlastně, aby se stala součástí jeho identity a znovu nakupovat nebo k tomu přimět ostatní. No, jaký teda touchpointy a co vlastně je potřeba udělat v rámci značky? Zatím hovoříme hodně teoreticky, já pak mám připravený jeden celý brandbook, který si můžeme společně prolistovat, který jsme dělali, abyste si to dokázali představit na konkrétní příklady. Tak. Jak vypadá vlastně značka? Nebo co to je značka? Co potřebujete k té značce? Potřebujete k ní brandbook. Brandbook může být hodně velký a může být hodně základní. Typicky začíná nějakou analýzou produktu, trhu a těch stakeholderů, jak jsme si řekli na začátku. To znamená, kdo všechno jsou pro mě osoby nebo skupiny osob, ke kterým potřebuji komunikaci udržovat nějaký vztah. Jo? Když jste malá firma, velmi pravděpodobně vaší jedinou takovouhle skupinou jsou zákazníci, dost možná třeba dodavatelé a tím to pravděpodobně končí. Je to úplně v pořádku, protože to zlepšujete s tím, jak rostete. Součástí nějaké analýzy bývá často SWOT analýza, to znamená vašich jako nějakých silných, slabých stránek, příležitostí, rozeb a tak dále. Co určitě doporučuji, pokud jste firma, která se chce v tom oboru pohybovat dlouho a do budoucna, chcete jí vytvořit nějakou tradici, tak udělat si PEST analýzu, to je analýza, která vlastně se dívá na politický, ekonomický, společenský a technologický trendy. Takže vlastně si řeknete, OK, já mám tady ten produkt, tady tu službu, tuhle firmu, co považuji za největší politický, ekonomický, společenský a technologický trendy a jak do toho vlastně zapadá to, co dělám. Jo. Určitě byste si měli zmapovat ty touchpointy, to znamená udělat si takovouhle jako uživatelskou cestu, třeba u toho zákazníka, u těch ostatních stakeholderů si myslím, že stačí jako spíš si nadefinovat, co jsou momenty a místa, kde se potkáváte. V případě vašich dodavatelů to může být prostě jenom novoroční přání, aby prostě ten kontakt byl aspoň trošku něco jiného než objednávka a faktura. V případě vašich zaměstnanců jsou to typicky prostě u malých firm nějaký vánoční večírky a takhle. Je určitě dobrý si udělat nějakou analýzu dosavadní komunikace, to znamená dát si ten čas a projet si třeba kromě webu i své všechny příspěvky na sociálních sítích, projet si, jestli se o nás někde jako psalo v médiích, a zkusit si tam najít nějaký jednotící prvek nebo případně něco, co už bychom s odstupem času nechtěli dělat. Určitě je zásadní si definovat konkurenci a na základě toho si udělat vizuální rešerši. To znamená podívat se do všechno, jak vypadá z té konkurence, abychom velmi náhodou si pak v dalším procesu netrefili do stejné značky, jako třeba má někdo, s kým budete soutěžit. V tom procesu, který vám tady ukazuju jako ideální a ultimátní, to znamená drtivou část z něj jako malá firma nebudete dělat, budete ji dělat, až vyrostete a budete zase vracet kousek a tak dále, tak samozřejmě tu analýzu verifikujeme. To znamená, ty věci, které vidíte v té analýze, jsou často vytvářeny na základě
na základě rozhovoru s tím zakladatelem, majitelem, ředitelkou, marketéčkou a tak dále. Ale správná firma by se měla verifikovat, ať už je to skrze aspoň focus group, nebo nějaký dotazník, nebo v ideálním případě průzkum trhu. Strategie, která se, ve které se vlastně říká, co a jak budeme komunikovat. Jo? To znamená, jinak se říká nějaký priority v komunikaci, na to existuje třeba v našem případě nějaký workshop, který se jmenuje Product Values. Různí konzultanti a různé agentury budou mít na to různé postupy, nemusíte se jich asi bát a neexistuje jako podle mě žádná jako nejsprávnější. Co je určitě zásadní, je říci, jaký máte tone of voice, a já vám pak ukážu přesně, jak vypadá na příkladě právě Rock Empire, toho brandbooku, co jsme dělali. Typicky značka by měla mít zpracované svoje hodnoty, poslání značky a nějakou kulturu firmy. Je to něco, na co narazíte v momentě, kdy půjde do tuhýho a budete potřebovat, aby ten tým zabral. Paradoxně třeba my teď na tom pracujeme s klienty v oblasti fotovoltaiky, který třeba letos prostě se nedaří vůbec prodávat, kde je zamrzlej trh, ale oni se řekli, hele, tak my víme, že on se zase jako rozjede, až přijdou další vlna dotací, tak prostě budeme pracovat na svojí kultuře a budeme se posilovat prostě uvnitř. To je určitě zásadní říct nějaký positioning vůči konkurenci. Ten positioning většinou se dělá ve čtyřech segmentech, nějakých kvartálech, kdy podobně jako jste viděli třeba tady takhle jako rozdělený na nějaký jako plytký, hluboký, obecný, osobní, tak podobně positioning se rozděluje třeba v jiných jako parametrech, ale vyplývá i hodně z toho trhu. Jo? Máte většinou nějaký jako progresivní, konzervativní, prémiový, dostupný a tak dále. Na základě toho positioningu nastupuje vlastně poprvé designer, který i na základě toho tone of voice a na základě nějaký jako konzultace s klientem ukáže moodboard. To je vlastně první vizuální výstup toho brandbooku. Ten moodboard je docela zásadní, protože nějakým způsobem se tam zvizualizujeme všechno to, co jsme si řekli dopředu. Jsou tady zásadní věci, které pak se drží v manuálu značky. A tam už se dostává vlastně na ty věci, které opravdu jako používáte každý den. Za název a jeho užívání, skloňování názvu, jestli je možný ho registrovat, jaký jsou dostupné domény a tak dále. Je určitě dobrý na základě tone of voice mít nějaký copy manuál. Teď jsou i možnosti, jak si vlastně vycvičit svůj vlastní chat GPT, uložit si ho tak, aby k němu nemohl vlastně nikdo jiný. My to třeba taky jako v rámci nějakého balíčku děláme. A ten chat GPT vlastně je nacvičený na ten tone of voice a už je pak schopný vám ty texty jako předepisovat. V rámci manuálu značky se určitě vymýšlí slogany, brand story. Brand story je většinou nějaký příběh o nás. Typicky ho najdete právě v sekci o nás, například na webu, ale ono do něj bývá promítnutá jak to poslání, tak ty hodnoty té značky, tak ta kultura, většinou i jakoby nějaká historie toho, proč dělá ta značka zrovna to, co dělá. A ta brand story se objevuje jak ve formě nějakých textů na webu v sekci o nás, tak ale i v podobě prostě třeba scénářů, pak do imageových videí a tak dále. A často různí konzultanti mají různé varianty toho, jak popisovat v tom manuálu, jaký asociace by se měly s tou značkou dělat. Já jen tady otevřu okno, aby se líp dýchalo. Tak. No a teď jdeme k té vizuální identitě. To znamená, ideální značka určitě musí mít definovaný logotyp, zakázaný povolený varianty, musí mít prostě vyexportované všechny varianty těch logotypů. Tím často ty firmy trpí, že prostě vlastně mají sice možná manuál různý zakázaný povolený varianty,
ale z těch povolených variant mají vyexportovanou třeba jednu a vlastně je nepoužívají. Písmo a pravidla použití, barvy, poměry, v jakých se ty barvy objevují, to znamená, jestli třeba 2/3 červená, 1/3 bílá, jak se používají fotografie, jak se používají různý prvky a symboly. Podsaď je to vlastně poměrně obecné. A teď se dostáváme k těm jednotlivým touchpointům. Dá se to asi nazvat obecně jako aplikace značky. To znamená, to, co jste viděli, tady na začátku je něco, čemu se říká brandbook. Zdaleka jako malá firma ho nebudete dělat celý, ale určitě bych vás prosil, abyste, i když jste malá firma, měli aspoň vizuální identitu, protože toho budete litovat v budoucnu, pokud ji nemáte. Jak jsem říkal na začátku, velká část těch logotypů, které jste viděli, nejsou logotypy, které jsme dělali my, přestože jsou to naši klienti. Drtivá část našich klientů jsou klienti, kteří přicházejí s tím, že si před pár lety nechali od někoho udělat logo a teď nevědí, co s ním. Jo? A vlastně se jako uvnitř hádají, jestli ho dávat nalevo, napravo, nahoru, dolů, jak ho dělat velký, malý a tak dále. A my vlastně dopracováváme celou tady tu práci zpátky a často vůbec neměníme logo, ale jenom jako definujeme všechny věci ve strategii a třeba měníme písma, barvy a tak dále. Takže to vám určitě doporučuji kladní vizuální identitu jako si udělat. Samotná vizuální identita bez těch předchozích věcí jako analýze, strategie a manuál samozřejmě bude trošku střelbou od boku, ale určitě vám doporučuji mít, protože se vám bude pracovat jednodušeji pak v těch jednotlivých aplikacích. Tak a teď s těm aplikacím značky. Vy vlastně v momentě, kdy dostanete tu vizuální identitu, tak teoreticky byste měli být schopni, ať už vy nebo váš třeba interní nějaký grafik, být schopni si ty aplikace značky udělat. Často v balíčku s tou vizuální identitou přichází i část těch aplikací zpracovaných. To znamená, typicky, co jsou ty aplikace značky. Máme tady nějaký balíček jako web, social online, to znamená design a postavení webu. V tomto ohledu za posledních prostě 5-6 let se extrémně pohly možnosti těch řešení webu bez kódu, to znamená vlastně těch no-code řešení, který vlastně skládá dohromady jenom designer. Je to násobně levnější a rychlejší než weby na míru. A pokud nejste, na druhou stranu, pokud nejste jako pak jako nadaný, tak si ho radši na té no-code platformě nechte postavit od toho designéra, u malinkatých prezentačních webů se klidně bavíte o tom, že vám ho někdo na Squarespace nebo Webflow postaví za 30-40 tisíc. Textace webu, to si můžete jako určitě řešit sami. Jsou takové věci jako různý fotky, nákupy ilustračních fotografií, různý mustry na sociální média. Nezapomíná to, že potřebujete jak čtvercový, tak vertikální a tak dále. A pak se posouváme k těm věcem, které typicky se používají při setkávání. Tam jsou věci, jako jsou vizitky, hlavičkový papíry, komplimentky a tak dále. Ta komplimentka je typicky věc, kterou prostě můžete posílat jenom jednou za rok svým dodavatelům nebo ji dávat jako dobrým zákazníkům a tak podobně. No. Další taková věc, která typicky v tom balíku té značky jsou layouty. To je něco, na co se často zapomíná, ale je to hodně jako přínosný, protože vy narazíte na to, že vlastně nevíte, jak zalamovat nutně materiály. Pardon, chvíličku. Sorry, tady přeskočil nějak, začal vyvádět. Tak, kde jsme to byli? Určitě pokud působíte v B2B odvětví, v oblasti nějakých služeb, muster PowerPointový prezentace je jako nutnej.
Bez toho vlastně asi nedáte ani ránu. Pro vaši představu můžete se podívat vlastně, jak vypadá třeba náš mustr. Je to zhruba nějakých 15 druhů slajdů, který jsou od jako nadpisů po nějaký, kde máte fotku a člověka, po ty, kde je video a tak dále. Můžete si to nechat udělat PowerPointu, Google Slides a tak dále. Pak jsou tady takové jako pokročilejší věci, jako je, že logo si necháte rozanimovat do nějakého video packshotu, nějakou zvukovou znělku, imageový video a tak dále. Jo. No a teď se dostávám do těch jako sranda věcí, které už vlastně často ty malé značky opravdu od nich začínají. A to jsou typicky jejich nějaký point of sale materiály v obchodě, jsou to výlohy a dekorace, jsou to taky věci jako navigace, označení v prodejně a tedy. Samostatnou kapitolou je pak samozřejmě ten touchpoint v podobě těch produktů kdy, a jejich packagingu, kdy jsou firmy, které jako obrovský objem produktů a jejich packagingu se vyrábí interně a právě na to používají třeba manuál produktového designu. Tak. A to je v podstatě jako objem těch značek. Jo. A já vám to možná zkusím teďkon ukázat na tom klasickém příkladě. A asi bych klidně vás poprosil, abyste si už rozmýšleli dotazy, protože tohle je zhruba jako nějaký první výkop, co s takovou značkou máte dělat, co všechno můžete a nemusíte dělat. A já vám ještě ukážu mezi tím ten Rock Empire a klidně nemusíte se hlásit, normálně prostě začněte se ptát, jak je potřeba. Tak. A nebo mám vyvolávat? Helčo, ty máš určitě dotaz. Hele, no já jsem myslela, že nám to nejdřív ukážeš, ten Rock Empire. Dobře. Jak to prostě jako vypadá. Hele, pro mě tím, že jsi mě tím provázal tím procesem, tak já jsem jenom čekala, že se dozvím ještě něco nového. Já jsem se to něco nainspirovala vlastně. spíš tý řeči než cokoliv jinýho, takže já ten proces vlastně znám a některým těm chybám jsem se díky tomu tvému průvodcování asi teda vyvarovala. Prostě mám nějaký brand book, mám nějaký basic vizuál, se kterým jsem to potom celý stavila, takže... Super, tak to jsem rád. Hele, tak já vám klidně projedu ten Rock Empire, jo? Je to 177 stran, tohle to je fakt jako plnohodnotný brand book, ale zase na druhou stranu, jenom abyste měli srovnání, Rock Empire není nějaká jako super velká firma, je to 150 zaměstnanců, necelých 60 milionů roční obrat a tady ten brandbook dohromady se vším všudy je stál nějakých 400 něco tisíc. Jo? A byla to vlastně jako roční práce. Ale on jakoby byl jako poměrně drahý i kvůli tomu, že jsme hodně pracovali pak na těch jako produktech. Já to projedu úplně v rychlosti, abyste, a klidně já na vás nevidím, takže když budete někde chtít zastavit a na něco se zeptat, tak prostě začněte mluvit, protože vás teď jako nevidím. Je tam jakoby několik částí, jednak jakoby ta strategie, definice značky, nějaký designový manuál a pak věc, která hodně rozsáhle obalový manuál a produktový manuál, protože Rock Empire právě je ty firmy, která přišla s tím, my jsme si před 4 rokama nechali udělat nový logo a nedokážeme se dohodnout, jak ho máme používat. Takže my jsme tam vlastně jako museli přijít rozsoudit. Na logo jsme vlastně jakoby nešáhli na to původní a vrhli jsme se do toho. Jo? To znamená, první z nějakých jako metod je takový workshop, ve kterém děláme něco, co se jmenuje Brand Commitment Matrix a vlastně si jako říkáme, na straně toho uživatele, na straně té značky, takový jako dialog, kdy na jedné straně uživatel říká, kdo jsme a značka na to odpovídá, proč existujeme, jak se chováme a tak dále, co nabízíme. Když vám to vlastně jako projedu hodně rychle, tak tady jako padaly na nich workshopy takové věci,
jako kdo je ten uživatel, jsou to lidi s láskou k vrcholku skal, proč existujeme, chceme dávat lidem rozhled, jo, jako z těch vrcholků. Co chtějí, příběhy s otevřeným koncem, jo, jenom prosím vás, pro vás, co neznáte značku Rock & Pair, je to značka horolezeckého vybavení, jo, jako jenom, abyste nebyli zmatený. Tím, že jste horolezci, vlastně nikdy nevíte, kam vylezete, jak daleko vylezete, jestli se vrátíte celý. To znamená, co chtějí, příběh s otevřeným koncem, je to součást toho adrenalinu. To, co nabízí značka, jsou vlastně ty začátky příběhu. Tady teďko mám to jako kousek projedu, protože to byly nějaké první možnosti. To znamená, co z toho vypadlo, třeba v tohle tom poslání té značky, je, že ty naši zákazníci jsou lidi s láskou k vrcholkům skal a my existujeme, abychom jim dávali rozhled. Jo? Oni chtějí příběhy s otevřeným koncem, my jim dáváme začátky dobrodružství. Jak se chovají, to je docela zajímavý, jsou vlastně věřící. Věřej v sebe, věřej v nějaký osud, věřej v Boha. Ten Jirka Chalupka, CEO Rock & Pairu, na tomto workshopu řekl, že když byli mladí, tak jezdili zásadně v autě bez pásů, protože věřili tomu, že jestli mají umřít, tak to bude na skále. Jo. Tak. Bylo to rozdělené do nějakých cílových skupin a můžeme, tady pak bylo jako stejná metoda udělaná vlastně pro jejich část cílové skupiny, která jakby používá jejich vybavení v práci, to znamená, jsou to záchranáři, policajti, vojáci a tak dále. Občas používáme něco, čemu se říká archetypy značky, někdo je zastánce toho, někdo to nemá rád. Ono to většinou funguje dobře, spíš jako pro tu interní domluvu mezi těma lidma, protože si vlastně pod archetypem všechnu tu strategii, která je okolo napsaná, tak pod jedním slovem, protože to archetypální slovo a všichni ho chápeme vlastně často velmi podobně, tak si jako můžou zamknout ten soubor těch jako dojmů, který nabyly během tvorby té strategie a uvnitř v tom týmu se líp jako dorozumívat. Jo. My většinou používáme archetypy 2, je to nějaký archetyp, ve kterým ta značka je a ke kterému aspiruje. Ale to je jako na nějakou delší prezentaci. Pak existuje něco, jako je Product Values Workshop, ten vám tady, no, ten tady není tak ukázaný, jako, jo, tady je. Product Values Workshop jsou vlastně nějaké priority v komunikaci. My pracujeme vlastně s 5 nějakými hodnotama, které se jmenují dostupnost, kvalita, inovace, komunita a exkluzivita, kdy dostupnost je jak počet kroků, který musím udělat, abych se značkou byl, ale i cena, kvalita je prostě objem kvality, který dostanu za tu danou cenu. Inovace je to, co dostanu za stejnou cenu navíc oproti jiný konkurenci, to znamená, tam je to v konkurenci. Komunita je, jestli díky tomu produktu nebo té značce se stávám součástí nějaký širší komunity, exkluzivita je, jestli to zvyšuje můj sociální status. Tady třeba v případě Rock & Pairu to bylo takový dost jako zajímavý v tom, že vlastně ta kvalita byla normovaná. Jo? Oni musí prostě tím, že jako na tom visejí lidi, tak to musí podléhat ISO a vlastně jako nedá se říct, že existuje prostě jako lepší a horší karabina. Oni prostě všechny musí umíst jako stejně. Takže tady to nebylo aplikovatelné, ale na základě tohle to si děláme nějakou prioritizaci a vznikají z toho komunikační cíl. Tak, ta asi jako zajímavá věc pro malou firmu je tady Tone of Voice. Tone of Voice, tady ta metoda je výsledkem testování výzkumní agentury Nielsen, která testovala asi 5000 webů napříč planetou. Už je to docela nějakou dobu zpátky, tehdy to bylo za použití první umělé inteligence IBM Watson, což teď zní jako, že to je strašně dávno. Jim vlastně vyšly takovýhle kategorie, které my dál jako používáme, které se asi nedají používat úplně všechny najednou, typicky se používají ve dvojicích, ale je to nejlepší moment, kdy můžete sjednotit strategii, design a třeba texty. Je to na takovýhle
stupnici od seriózního po vtipný, od formálního po lidský, od úctivého po drzý a od držícího se faktu po nadšený. Ten si nějakým způsobem odargumentujeme na základě té předchozí strategie a je to jako první vlastně jako záchytný bod pro všechny, kteří na té značce pracují a doporučuju se ho udělat. Oni z toho vyplývají nějaký aplikace pak, to znamená, když jako jsou barvy, jako jsou jaký hodnoty a emoce, jestli vykáme, tykáme, jestli vysvětlujeme technikálie, nebo jestli přirovnáváme, jestli používáme nespisovný jazyk, sprostý slova, jo, třeba když je ta značka hodně drzá, tak může klidně používat i sprostý slova, jestli používáme archaizmy nebo anglicizmy, jestli mám nějakého avatara, nebo jestli mluvím o firmě, nebo jestli naopak říkáme my v Rock Empire, nebo firma Rock Empire, nebo tak. Jestli jako oslovujeme a podepisujeme se a tak dále. Typicky se dělá ještě u toho názvu skloňování a to, jak se to píše a vyslovuje. No a tady se právě už dostáváme k tomu, kam nás třeba v Rock Empire dovedl ten brand commentary matrix vlastně do toho do té aplikace. Tohle je brand story, to je základ nějakého imageového videa a to, co se vycizelovalo vlastně z těch jako původních workshopů, je Rock Empire, tohle je jenom začátek. Protože to vlastně jako celý končí tak, nebo tady ten text, vlastně ta poslední dvě věty jsou, tvůj příběh začíná obutými botami, zapnutým úvazkem a připnutou karabinou si v lese, oni jehličí a víte nahoře v korunách stromů jemně šumí. Zbytek je už na tobě. Jo, takže tohle je něco, čemu se říká brand story. Dáváme do toho jak ten produkt, tak jako nějaký hodnoty a nějakou víru té firmy. Takže z toho vznikly takovýhle slogany, Rock Empire, tohle jenom začátek, podívej se nahoru, zbytek je už na tobě, my to začali, ty to musíš dokončit, věříš si, musíš, věřím sám sobě, lezení je vždycky o dvou, mění je vrátit se v celku a tak dále. No, a teď jdeme k design manuálu a tam už je toho docela hodně. Tady můžete vidět vlastně logo. Logo klasicky jsme nějakým způsobem neměnili, ale museli jsme jim vytvořit všechny ty další varianty, které neměli. To znamená černou negativní ochranné zóny týhle ty první varianty, protože oni měli jenom tady tohleto logo a minimální velikost tady tohleto loga, který má vlastně ty dva nápisy nad sebou. Jenomže pak se ukázalo, že tady jsou nějaké použití na fotografiích, zakázané varianty, materiální varianty a tak dále. Jenomže pak se ukázalo, že vlastně oni někde v jednom případě používali i logo, který mělo ty vlastně dvě slova za sebou. Takže jsme museli vytvořit nový logo a pro ně udělat jako variantu dvě, to znamená všechny tady tyhle definice, aby se to správně použilo, aby bylo vidět, jakou to má ochrannou zónu a jaký to má minimální velikosti. Jo? Aby to bylo čitelné. Tam jde totiž o to, ta minimální velikost je tam kvůli čitelnosti. Ono to vlastně celý vzniklo tak, že oni někde si nechali udělat takovýhle velký kříž, takový 3D kříž na nějaký veletrhy a takhle tam jako frkli ten nápis a z toho to vlastně jako vzniklo. Nějaký jako vizualizace a pak barevnost. Jo? Nevěřili byste, že firma, která je to jako vlastně docela velký výrobce horolezeckého vybavení, napříč firmou nepoužívala stejnou červenou. Ukázalo se, že v různých manuálech mají blbě napsané kódy. Normálně, jakoby ten člověk, co to předtím dělal, tak to tam ty kódy napsal blbě. Tady jsme zjistili, že prostě normálně používají blbý červený a často i na packagingu. Zvážili jsme nějaký písmo, který se změnilo kvůli tomu tone of voice a pak jsme přidali jako vedlejší a ukázali vlastně, jako, jak se používá. Tady máte i ty jako ochranné zóny a umístění, jak se umisťuje to logo, protože oni přesně to jako občas trkali dolů, občas nahoru, občas napravo, nalevo a tak dále. A je to vlastně jako poměrně rozsáhlá část. Tak, no a teď se dostává na nějaký prvky obalu, jo? To znamená, museli jsme si definovat, z jakých prvků se to skládá, kde budou názvy, kde budou loga. A jeden ze zásadních změn, který jsme tehdy udělali, bylo to, že vlastně Rock Empire do té doby používal na obalech fotky a my jsme to právě chtěli zjednodušit a sjednotit do nějaký estetičtější formy. Teď byla ta vize toho,
že lidi už si nebudou kupovat horolezecký vybavení jenom kvůli tomu, že je funkční, ale kvůli tomu, že je hezký, vlastně jako v podobě nějaký athleisure, a že se prostě budou jako ladit barevně, takže jsme chtěli vlastně jako dojít nějaký jako jednobarevnosti v podobě té červený. Takže vlastně začaly vznikat takovýhle technické ilustrace, které jsme začali na to aplikovat. Začali jsme někde používat třeba jenom štítek, jsou tady pravidla pro to, jak má vypadat ten štítek a teda. To je vlastně produkt, je manuál, aby si to oni pak na každém z těch produktů mohli dělat sami. Tak. Dobrý den, Vláďo. Koukám, že už nemám moc času, takže já to jako doprojedu. Jo. Když tak můžu jako klidně o chvilku díl. Ty zásadní věci, které z toho vznikly, asi tady uvidíte v podobě i pravidel třeba pro to, jak pracujete na zadní straně packagingu, jak se zpracovává logo na produktech. A asi zásadní, jako co z toho nakonec vyplyne, jsou nějaký principy, které vlastně vyvolali dokonce už té firmy v momentě, kdy jsme jako definovali tak docela slušnou hádku, že logo smí být na produktu jenom jedno, že logo je vždycky bílé, že logo dodržuje ochranou zónu, že je vždycky natočeno emblémem doleva nebo nahoru, to znamená jako pověšený za ten křížek, jakoby, že vždycky vyplňuje pohledovou plochu, že na textu je jenom červený štítek a že na těch malých produktech je jenom ten křížek, ten emblém. Takže tohle to jakoby, je nějaký jako komplexní brandbook, který se vám projel a koukám, že nám to zabralo docela dost času, takže já klidně můžu ještě být o něco díl, pokud někdo má nějaký zásadní dotazy. Viděl jsem, že někdo se připojil až teď před pár minutama. Nebo to se možná odpojil a připojil. Jo, Adame, já to tak poslouchám, ještě vedle toho se jako pracuji, jak Adam zmiňoval, tak jsem z oboru. Jenom mě zajímalo v rámci té brandové strategie, jestli jste tam nějakým způsobem fungovali s nějakou jako výzkumnou agenturou, nebo jestli jste si dělali nějakou kvalitu, kvantitu. V případě tady Rock Empire? Z jakéhokoliv pohledu. Jo. Hele, ne. V případě Rock Empire jsme dělali dvě focus group a dělali jsme dotazník mezi zaměstnancema, no mezi těmi zaměstnancemi, kteří se na tom podíleli, a tohle to v tom případě stačilo. Myslím si, že, jak jsem říkal, v tom ideálním případě v té analýze se děje i ta verifikace toho, co ten klient jako říká, co si myslí. Ono velmi často je to tak, že jako můžete jako majitel firmy si říct, hele, já přece vím, co se na tom trhu děje a vím, jak ten můj produkt funguje a vím, v čem je dobrý a špatný. Ale často to můžou být jako starý domněnky, který je dobrý si verifikovat, i kdyby to znamenalo jenom se o tom pobavit s 15 lidma. Jo? Ale samozřejmě nějakou kvalitativní verifikaci v podobě sběru dat většina malých firm nemá jako šanci ufinancovat. Takže to byl i případ, no ne šanci, spíš nechte se jim do toho obětovat ty prostředky. No. Takže byl i případ Rock Empire v tomhle případě. My jsme vycházeli, ale měli jsme hodně dobrou analýzu produktovou a vlastně i vnímání značky, který udělala jejich matka Hudy, protože je částečně vlastní Hudy Sport, tak vlastně je pravda, že na začátku jsme měli, oni dělali jako celý portfolio svých značek, takže v rámci toho jsme měli i nějakou analýzu vnímání značky. No. Takže to už si vzpomínám. Ono už je to dva roky zpátky, jak to naskakuje postupně. Jasně, super, díky. Já jsem tam tím trošku chtěl narazit na to, že na LinkedInu neříkám, že to byl úplně beef. Byl tam nějaký post ohledně toho, jak se vlastně mají dělat brand strategie a v dnešní době každý to vnímá trošku jinak a freelancer versus agentura to vnímá jinak a psal to tuším Jirka Langpaul, na to konto tam komentoval Josef Havelka a on tvrdil a netvrdil to nějak jako trošku abstraktně, jo. Nebyl tam praktický příklad, že v podstatě výstupem brandové strategie by měla vždycky být nějaká jako hodnotová nabídka. A to, co on říkal, že v současné době ta hodnotová nabídka by se měla dát otestovat pretestem a posttestem. Jo. A já jsem se jako říkal,
OK, to dává smysl, ale jak to jako udělat, než jak to jinak udělat, než konkrétně už výstupem v nějakém jako vizuálu, jo, jako jak jako změřit jako hodnotu, kterou jsme teda vymysleli před a po. Jo, no, já si taky moc nevím představit, jak to je realizovatelný. My, pokud teda jako vás tohle zajímá, neumím si představit, jak to jako hodnotit potom, protože jednak výkon té značky se prostě měří kvalitativně na její rozpoznatelnosti a na její zapamatovatelnosti a na to jsou poměrně jako jednoduchý dotazníky typu podpořená nebo spontánní znalost, to znamená, buď je to dotazník podpořený znalosti, to znamená, tady je seznam 10 značek a řekněte nám, který znáte nejvíc, anebo je to spontánní znalost, řekněte nám, jaký si pamatujete značky šamponů. A to jsou podle mě metriky, které jsou potom, co se vytvoří značka. A to, jestli jako měla být červená nebo zelená, už se v ten moment jako nedá rozeznat. To si myslím, že spíš jako definuje vlastně ten positioning vůči té konkurenci. A na začátku, ale vstupní data si myslím, že se dají nějakým způsobem měřit. A jedna z těch věcí je, že my vlastně, když děláme to poslání a kulturu firmy, tak právě Nikola vyvinula, ta psycholožka naše vyvinula vlastně měření hodnot ve firmě. Je to tak, že často ty firmy si dost jako zaměňují pojmy, hodnoty, mise, vize a tak dále. Jo. Hodnota je něco, co je pro vás jako důležitý v práci třeba a čemu věříte. Takže vlastně jsme vydefinovali s tou Nikolou jako z široký literatury odborný 16 hodnot, jsou tam věci jako je týmovost, flexibilita, autenticita, transparentnost a tak dále. A děláme to, že vlastně, že projedeme dotazník tou firmou, kdy ty lidi, co jsou v té firmě a podívají se na chodu té firmy, může to být celá firma, může to být jenom management, to záleží, jak moc jako jsou hierarchický, tak vlastně vyplní tady ten dotazník a ještě prioritizují, který ty hodnoty jsou pro ně důležitý, na který rozdělují mezi těch 16 hodnot asi 40 bodů a každý můžou dát 1 až 5 bodů nebo tak něco. A tohle my si docela dobře změříme, protože jinak zjistíme, jaký hodnoty jsou pro ně důležitý. Druhá zjistíme, kde mají největší rozptyl, to znamená, že třeba polovina týmu má tuhle hodnotu důležitou a druhá polovina tuhle. A třetí zjistíme, který mají nejslabší. A často je to tak, že ten management a pak do toho poslání vlastně dovnitř děláme něco, co se jmenuje company culture canvas a dovnitř to je vlastně vstup, ty hodnoty, to znamená, co chceme podporovat v té kultuře firmy a typicky jako jasně, jsou tam nějaký dvě třeba silné hodnoty, pak tam dají jednu tu, kde mají největší rozpor, aby to sjednotili a pak tam dají třeba jednu, která je nejslabší, aby ji podpořili. To je třeba měřitelný vstup do té značky, si myslím. Mm-hmm. Takže asi to toliko odpověď. Jo, dobrý, díky. Mě to taky takhle dává v tomhle momentu jako smysl, že v podstatě odrážíme to, tu kulturu reálnou, ne nějakou jako vymyšlenou do té potom samotné komunikace a to je to, co ty zmiňuješ, jak to jako změřit. Tak díky. Díky za vaši pozornost. Já to asi už jako ukončím, protože už jsem jako docela umluvený se cítím. Já netušil jsem, že to jako najednou takhle rychle uteče. Pokud byste kdokoliv chtěli cokoliv zkonzultovat, tak prostě nebojte se ozvat. U nás se nespouští taxametr na první zkusce. Takže to je jako jedna věc. Druhá věc, čekají nás v rámci Velký týden malých firm další dva webináře, kdy zítra je ten webinář věnovaný v podstatě tomu, kdy jako malá firma si najímat agenturu, kdy si postavit skupinu freelanců a kdy to dělat sám na koleni. Takže to je takový webinář věnovaný tomu, jestli ty jako malé firmy váhají, jestli už teda jako mají utrácet peníze za nějaký externisty. A třetí ve středu je na téma, jak spočítat návratnost marketingové investice, to znamená, už se bude trošku víc bavit o tom, kde hledat informace o nějakých maržích, kolik z nich můžu vložit do marketingové investice a tak dále. Pokud byste chtěli někoho na ně poslat nebo na ně chtěli přijít, tak určitě můžete. Najdete normálně odkazy na tom webu Velký týden malých firm.
Jo? Tak díky za pozornost, že jste to vydrželi. Hezký den. Díky. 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 Čau, čau.